Zdravím tady Trot, vítám vás u 14. dílu Vzestupu Říma. Na dnešek nemáme v plánu nic speciálního, snad jen začít pomalu, ale jistě chystat válku tady proti Syrakusám. Borci se totiž pěkně rozlezli, zabrali skoro celou špičku italské boty. A tak je třeba rozhodně zabránit dalšímu rozšiřování jejich území na úkor právoplatných vládců celé Itálie, tedy na úkor nás. Ale možná to ještě nějaký ten čas zabere, protože nejdřív se musíme postarat o vlastní města a veřejný pořádek v nich. Těžko totiž můžeme přesouvat armády blíže k Sicílii, když nám v zádech hrozí vzpoura, a to víc než jen jedna, takže tohle to bude naše priorita. Teď jsem si všimnul, že Kroton, což jsou naši nepřátelé, má tady ještě jedno město, které by bylo dobré dobít, dříve než si uděláme další kamarády tady ze Syrakus. Pošleme tam agenta, zjistíme co, kde, jak a proč nás tam čeká. No a potom bychom mohli využít tady flotilu a pokusit se zabrat to z moře. Já nechápu, proč jste všichni proti ním tak zaujatí. Je pravda, že zatím neměli moc práce. Ale čím víc se budeme blížit k jihu, tím víc přístavních měst potkáme. No a například teď se nám to velice hodí, že se můžeme dostat oklikou a zlikvidovat tady naše protivníky. Protože samozřejmě, dokud budou živí, tak jejich agenti nám budou působit potíže a to je něco, čemu bychom se rádi vyhnuli. Tak, chceme ještě něco udělat v tomhle tom tahu, nebo můžeme převrátit? Spatium lupi, ty jsou tady, tady se nám to vzbouří. Takže vás začneme přesouvat asi až v příštím tahu, bych to tak viděl. Jo, taky jsem přejmenoval naši třetí regulérní legii. Ode dneška je to první legie Aeterna Victrix, což znamená něco jako věční vítězové, takže proto je tam ta jednička. Koukám, že latina je hodně populární, ale co? Sedí to tu víc než cokoliv dalšího a jiného. Tak, máme tisícovku, s tím nevymyslíme vůbec nic. Chceme ještě s někým jet? Špech, jo, počkat. Ukrást, můžeme mu šlohnout prachy? Můžeme, protože sakra proč ne? Ale ne, on nás normálně to je blbec. On nás normálně zapíchnul. OK, no tak vezmeme agenta číslo 2. Ještě, že jich máme tolik. Vy se teda nehybete. A vy míříte, jo počkat, ne, vy míříte tady. Tak jo, vy pojďte sem. Tisíc synů, ti jsou zde a budou to řešit s tímhle s tím městem, chápu. Dobrá. Tohle to bychom měli mít zmapované, co se týče našich tady ostatních agentů. Tak, tady máme plus 4, tady máme minus 20. Jo, počkat. Počkat. Já tady mám spouru. A tady mám taky spouru a nemám legii, kterou bych tam poslal. Aha. Takže tam pošleme vlky. Možná to je úplná jako blbost, protože jo, minus 5. Možná to je úplná blbost. Tak, tebe můžeme zatím nasadit sem, tady se nám to stejně bouří. Tak, ty seš tady, jo, zůstaň klidně. Máš, nasazení máš. A ty seš zde, no tak tady to je taky pěkně na huby. Jak říkám, musíme to vyřešit, postavit chrámy, aspoň na ty třetí levely, co ještě máme odemčené.
trošku to zredukovat a pak to půjde. Neříkám, když se nám bude bouřit jedna provincie, tak je to akceptovatelné, můžeme nechat jednu armádu v záloze nebo případně naverbovat něco dalšího. Ale chtěl bych ty počty armád držet aktuálně na trojce, ať máme zase nějaké příjmy, protože máme strašnou spoustu budov, které potřebujeme vylepšit. Minimálně tady v Římě chceme postavit Circus Maximus. To je toto, ne? Jo. Máme na to quest. Tady tento. Ne. Tady. Jo, to je hlavní. Hlavní quest. Veterány ani neznám. Jak s nima můžu tvořit spojenectví? Já chápu, že ta hra asi předpokládá, že potáhnu na sever, ale já si nejdřív zaberu jich. Zaberu si jich a sejmu Kartágo. To je můj cíl a to je můj plán. Když se mrkneme na podmínky vítězství. Tak, máme Řím. Nemáme ovládnuté hromadu provincií. Jo, my potřebujeme ty severní provincie. Aha. Jasně. Už chápu, proč máme táhnout na sever. Ale my potřebujeme táhnout na jiných, takže to je úplně v klidu. Potřebuji mít 100 jednotek, hastaty, principy a triády. Takže stejně potřebuji udělat Kamilovy reformy. Aha, dobrá. To je tak, že nečtu podmínky vítězství, jako si to vždycky jen zběžně prolistuju, ale ten jich potřebujeme a Sicílii si zabereme, protože když zabereme Sicílii a sejmeme Kartago, tak budeme mít kryty jich a zase můžeme všechny armády soustředit na sever. Hele, já se cítím tak, že bych klidně tady dobil celou mapu, jednak není moc velká. A jednak takovou třetinku už máme, jo, takže pohoda, tak super, tak politická potícha. Vojenské narušení, jo, to je co ten blbec dělá akce. Daškodík se zotavil. Ke korupci. Šťastní plebejci. Konflikt řádů. No to je parada, jakože. To je úplně skvělé, že se mi teď, když mám tři frakce, když, že se mi to tady celé začalo zase jako úplně totálně rozbíjet. A zrovna proč u nich nemůžu zajistit lojalitu? Tak to mi říkej. Dobrá, takže teďko zase, no riziko 2% na občanskou válku se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. Tak, tebe pošleme tady jako posla. Tebe pošleme taky jako posla, všechno k Umbrům asi. Jo, nemůžem, aha. Ale pošleme getuské líze, stejně s nimi potom budeme válčit, to tak vypadá, jo, takže... Syrakusy ne. Tady toto. Zkusíme jim potom dát konfederaci, jestli mi to vezmou nebo nevezmou. Můžeme ti dát nějaký dar? Danajský dar nemůžeme, jo. Tady tebe povyšit taky nemůžeme, no tak, to je sranda. Srandy kopec, jako fakt velká sranda. Úroveň obtížnosti, úroveň impéria, další vlivy minus 25, no nebyli jsme úplně s nima moc v plusu. A to je, proč nemám? Jo, protože já nemám prachy, chápu, jasně, já nemám peníze a tím pádem jsme úplně v háji. No, dobrá. Tak jo. Tak, ty jdeš teda sem. Zjistíš, jak to tady vypadá, jako něco mají. Čeho to financujou, to teda mi není úplně jasné. Mají minus 7 jídla. No, já jsem se měl pojat, kolik tam měli předtím, protože... Tak, tady se mi vrátil agent. Takže pojď sem taky. Budeme s tím fungovat. Ale nejsem si úplně jistý, že to zvládneme jako dobít, jo. Ale vždycky můžeme se o to pokusit. A nebo je můžeme zkusit vylákat na protiúder a pak je rozbít. Oni mají jenom hoplity, jako teoreticky. My ty hoplity budeme schopni rozsekat. Ještě pařema. Potíže, že všechno ostatní máme pěkně na hoby, no tak. Tisíc synů jde sejmou tady tohodle z toho chlapa. Vyvážené, prosím, a zkus mi neumřít.
Srovnáme to se zemí. Tak, ti teďko nemají vůbec nic, dobře. Já nemám skoro žádné peníze, to je taky super. Tak, tady musíme postavit, i když počkat, zpět, tady uděláme, tady děláme obchod, takže uděláme tohle a tohle, aby se mi tam neudělali ty chudinské čtvrti, slamy, to fakt nechcem úplně. Jednak jejich odstranění stojí další prachy a potom... Tak jo. No, já si myslím, že můžeme vejít tady do města. Já mám tu teďko nějaké zrychlené krucinál, ale já jsem si to nepřepínal. Pobočník, to nechci, to taky nechci, ovládání, rychlost pohybu. A to je kamera, to nechci. S kamerou mi nehybej, prosím, ale já chci rychlost a tady kampaň, ne, to taky není ono. Nastavení hry, to už jsem se díval, že? Kde to může být? Tady to nebude. Nevím, vůbec se mi nelíbí, jak se hybou takhle rychle. Toto mi jako, to jsem nikdy neměl úplně rád v těch hrách. Máte chodit rozvážně, abyste nezakopli. No, tohle je... Buď se mi to zdálo, nebo já nevím. Tak jo, mezi tím, tady to můžeme čeknout hnedka. Jo, ti to možná zvládnou vyřešit za nás. No, teď bude to, buď se mi to fakt zdálo, nebo já netuším. Však lidi může stát, Fata Morgana existuje. Chyba v Matrixu taky. Tohle, tady to všechno máme vyřešené. Takže jednu spouru máme zde. Tak. Další spouru máme tady, tam to jdeme řešit. A další spouru máme tadyhle. Možná spíš půjdeme sem než tady, protože jestli tohle borci vyřeší za mě, tak jenom dobře a my se můžeme vrátit úplně až k Římu. Což se mi popravdě tak jako úplně nechce, ale co mám dělat? Což bych připomíná, nepotřebujeme tady vyřešit oštěpaře? Jo, tady jsou ti lepší. Tady jsou ti lepší, ale drazí. Necháme si ty základní. Budeme sázet ne na těžké peltasty, ale budeme sázet na těžkou pěchotu. Máme na to bonusy, jedeme na to bonusy, nebo tradice našich armád. Takže s tím budeme fungovat takto. Politická paticha. Přímo uchodu. Tributem. Výborně, 11 000. Lépe pochodovat. Povýšení. OK, tak jo, jak jsme na tom tady? Politika. Zajistit lojalitu nejde. Ti mají minus 18, postavy. Ty jsi no to tě k ničemu. Jo, já ti dám povýšení, protože to ti zvedne lojalitu. Víš co, to je úplně v pohodě. 46 vliv. Tak, tady povyšování nemůžeme, vás pošleme na nějaké zase mise. No a jsme bez peněz úplně totálně. Zase tak, ale tady tyhle už jsou v plusu 20, takže to je fajn. Jsme úplně bez peněz, což fajn není, i když jsme utratili teďko 11 000. Máme 7% riziko tady tohohle z toho, kruci. Provinční bonusy. 4200.
Můžeme si hodit diktátora. A postavy, zkusíme si zvednout vliv. Loyalitě. Autoritě. To nechcem, vliv pro vlastní stranu. To nechcem. Vyšíme i tebe, protože sakra proč ne, když už to můžeme dělat takto. Zvedneme si... loyalitu. Tak, vliv. 600, ten má 600, jako... Stojí šílené prachy. Tak, Meridius. Jo, dobrý. Takže tihle si konečně začali umírat. Na nedostatek potravin. My to ještě prohloubíme, tu jejich krizičku. Jo, 7%. 7% občanské války, to je to, čemu jsem se chtěl vyhnout. A stejně jsem se tomu nevyhnul, takže nevím. Wow, ti tady navrbovali docela solidní partu, žoldaku. Docela solidní partu žoldáku tady navrbovali. Tak to. Tak my půjdeme sem. Tohle město se přece jenom bude bránit trošku lépe než něco ostatního. Nájezdníci. Jako z čeho to financují, to taky zase nevím, jo? To se občas tak stane, že se objeví hrozná parta a jde po nás. Tak, tady to necháme ještě jeden tah. Tady ti jdou po nich, takže bychom je mohli vyrazit spíš dozadu. Tak to Řím je plus 1 a nemáme peníze, abychom to vyřešili, no. Jestli se mi tady rozpoutá občanská válka, tak se vážně naštvu, protože to je mechanika, kterou na Romu nesnáším, naprosto ji nemám rád. Jo. Mně by nevadilo, že tady může vzniknout občanská válka. Mně vadí, že vy vyhrajete, vyhladíte veškerou opozici a za 3 tahy tu občanskou válku máte znova. To si myslím, že je úplná blbost, ale tak. Víte co? Tak, kde jsem to? Co jsem si tady chtěl dát? Ale taky nejsi úplně špatný agent do armády. Motivátor, kde to bylo? Počkat, co jsem si dával u těch agentů jako další schopnost, to mi... Jo, tady jsem vylepšoval tohle. Jasně, já jsem jim vylepšoval tu jejich základní, já chápu. Dobrá. Ty máš co? Aha, tak jo, to se hodí vždycky. Tady máme plus 1 konečně. Kde se nám to bouří? Tady se nám to bouří, minus 10, dobře. Ale stavíme chrám a tady ten ještě můžeme vylepšit, když na to budeme mít prachy. Tady to je v plusu, protože vzpoura. Jo, nebo ne?
Ty jsi zbouřenecká armáda? Ne, nejseš. To mi říkej, co jsi zač? Jo, a ti si tady naverboval něco dalšího. No, super. Hádám, že budeme trošku bojovat. Minus jedna. Plus jedna. Minus 20 o tom víme. Minus 20 o tom taky víme. Tak jo. Převrátit tah. Příští kolo zase. Cpeme prachy do toho, abychom zabránili povstání. Jo, na tebe jsem taky zapomněl úplně. No tebe jsem taky úplně zapomněl. Další armada od Syraků. Dějte se, to je přístav. A ne, promiň. To už jako fakt nehrozí, protože budeme spolu válčit. Tak jo. Jdou po nás. Jdou po nás a my to zkusíme ubránit. Co nám zbývá jiného? Jako já to město nedám, jsem do něho investoval strašnou spoustu peněz. Jsou tady těžcí pel... Jakože hromada žoldáků, fakt docela dost. Jsou tady těžcí peltasti. Tihle jsou nejmenší problém, hoplití na hradbách jsou taky v klidu. A jako pokud my... Jenže my nemáme těžkou pěchotu s mečema, my máme těžkou pěchotu v podstatě hoplity, že? Tak, potřebujeme flotilu a flotila musí vzít... Doufám, že budete moci všichni přistát. To nebudu muset do opto. Obcházet. No a teďko je otázka, kde se chceme zakopat. Já si myslím, že zakopávat se... I když ty věže, kdybych... Oni mají jenom jednu... Tady dokážou slézt dolů, tady dokážou vylézt nahoru. Tak, tady s tímhle budeme fungovat, operovat. Oni stejně nesmí tu bránu otevřít, protože jinak nás rozseká jízda, takže... Jo, dobrý, takže se tam dají jenom tři lodě místo čtyř. Jste se nemohli trošku víc smrsknout, chlapci? Tak. Trošku to zrychlíme, mají jenom jednu oblehací věž. Tohle je třeba rozdíl proti Ivorhemru, nebo tak, že vždycky začínáte aspoň jednu s jedním tady tímhle s tím žebříkem. Jo, vždycky máte aspoň jeden. Ve Warhammeru zase máte monstra, takže potom nemusíte čekat, ale i když i obyčejné jednotky můžou rozmlátit bránu nebo třeba jízda, tak vás to nepustí do bitvy, pokud si nepostavíte oblehací zařízení aspoň jedno. Tady máte vždycky toto. OK. Jo, takže oni jdou tady tudy. Tím pádem vylezou sem, tady jim to je k ničemu, podle mě, ne? Jako byla by sranda, kdyby se tady dokázali, kdyby tady dokázali slézt. Tak to už zůstaňte tady, když jste to začali tak jako celé probí. A, vy jste to vzali každý od někud, jasně. Hej! Ještě ne! Co, počkej, až to tam bude fakt jako nahuštěné. Počkej, až to tady fakt bude jako nahuštěné, protože jedna jednotka nám jako, nás jako že nespasí. A
A doufám, že se jdete dolů. Tak. Ty jsi to zase vzali, ty jsi to vzali nahoru. Pojďte to? Jestli každý dělá, co chce. Tak, házejte to tam. A, jako jo. Naši umírají taky. Naši umírají taky. Tak. Musíme tady dostat jednotky. Dobré. Dobře, došly nám jednotky. Tak. Musíme držet nahoře, protože takhle jako ještě jedou věže, že jo? Vlezte na tu bránu, je ten zbytek. Tak kdo použil veškerou munici? Vy? Tak jo, jenže my máme ještě tady posily, jo? To jsem samozřejmě úplně zapomněl. Ha. Plus tady, tohle se teďko se může vylodit. Tak, hoši, rychle sem. Vy zatím se stáhněte, vy pojďte tady. Tak, jedna jednotka lukostřelců byla skoro byla vyhlazena, to je tady toto. Doufám, že ta druhá umře taky. Pravděpodobně nebudeme mít dost munice, abychom jako to tady dokázali ubránit, jo, ale... Ale, dokud budeme držet věž... Dokud budeme držet věž... Tak máme šanci s tím něco zrobit. Protože ta věž dává docela čočku. Jako fakt docela. A jim ta munice taky za chvilku musí dojít. Neříkej, že ne. Která? Tahle, tak pojďte zpátky. Vás potom použijeme... Naštěstí hoplíti fakt nejsou úplně dobří na... To je naše? Jo. Kluci. Jsou další. Házej to tam. No, máme další štěpaře na cestě. Slinkers by byl lepší, no. Co je tohle? Proč to sem zdrhlo? Zajměte je, sakra. Tak. Hm. Artasovi vyvolení to tady docela krájí, chlapci. Mě by zajímalo, jaký potom budou mít killy, jakože docela dost. Mě by zajímalo, jaký potom budou mít killy. Tak, teď už nemáme munici. Tak, věž sice pořád ještě jako funguje. Tady je brutálně jízdy. Tohle nám zdrhá. Ještě docela dost.
Rychle, ještě to zvládnem. Když se sem dostanu, tě ještě paří. Jsou. Ještě půl města daleko. Puh. Jste měli vyrazit bude rychleji, já nevím, kdo to sakra podělal. Tak. Rozbíte, rozostřete a rozsekejte. Hlavně jim zabraňte dostat se k těm věžím. Dobré, jízda. Neříkej mi, že se tam projedou skrz tu bránu. Aha, ne, dobrý, začne tu bránu zapalovat. OK. Tady potřebujeme dostat něco, co tu bránu dokáže asi udržet, no, nějakou chvilku. Ale ta jízda pochcípá. Koně jsou docela nachylní na střelbu. No, dobře, tak tam vezmeme jenom jednu jednotku. Bohužel náš support z věží už není tak velký, protože ty věže bijou tady tohle, že? Poškození o 2%. Dokud se to nezapálí, mi říkají, že zapálíš takovouhle bránu, když po ní hodíš loučí. To je blbost. Je to obité bronzem. Jo, výborně. No jo, jenže oni se nám dostali. Pusťte se tam do staroší. Rozeští na jezdnici, jo. Běžte, pomoct. 41. Generál dostal pěkně. Jo, vlastně byl rozbitý. 6. Tak já bych strašně rád vás posunul úplně takto. Že tady můžete úplně brutálně to začít házet. Tak nemůžete, protože sakra, jste toho všimli. Ten to schytal hodně. Tak, házej kam můžeš. Jsem měl možná vyběhnout s jedněma hoplitama a tu jízdu porubat. To by jako docela pomohlo. Když si myslím. Ale ti se vrátili? Ne, to je, jo, to je z lodi posadka. A ty oni už tady taky toho moc nemají, do. A vy si nesmíte jako házet do vlastních jednotek, to potom nefunguje. No. A nic, zrychlíme to. Tohle z toho už je zbytečná snaha. V momentě, jak slezli dolů, jak jsem to nedokázal ucpat. Tak, to bylo jasné, že to prostě takhle dopadne. Tak vyběžte nahoru. Hrana ještě drží. Tak tihle už nemají žádnou munici. Tady jsou už jenom, tady jsou v podstatě střelci. V podstatě střelci, jako my máme taky ty střelce. No, ta brana nestihne tak dlouho vydržet, takže výborně, ta jízda zdrhá jedna. Jakmile zdrhne jízda, tak zase ti střelci půjdou, zdrhla už asi i druhá. Tak, kdybychom jim sejmuli generála. Aha, ne, tak ne, když. Jaká je šance, že sejmem toho generála? Těžko říct. Moc velká asi ne. Zkusíme to. Zkusíme sejmout generála.
ty věže, oni totiž věže v Rómu můžou spotřebovat munici, co mi párkrát stalo, když jsem obránil posad, jako s malou posádkou. Když jsem zbránil s malou posádkou brutální armádu. Žijí jenom 6. Jenže nám to zdrhne dřív. Is dead. Výborně. Tak, jenomže tady to nám zdrhlo. A teď je otázka, co tady, jak už se bude dít. Je otázka, co se bude dít tady. No. Protože pokud vyhrajeme... Musíme se jim dostat dozad. Sakra, ne, nezdrhej! Ne, hoši, nezdrhejte! Můžeme použít tutu? Můžeme, ne? Jo. Tak. Pojďte a normálně je rosto. Rozsekáme z druhé strany. Tak. Je otázka, co se bude dít. Já bych ty jednotky nechal odpočinout. We have discovered the enemy's hidden units. Tak, jo. Musíme jít tady. Zdržte je. We have discovered the enemy's hidden units. Protože tady máme věž, jo. Tak, tyhle odpočívejte, hoši. Odpočívejte. Ne, sakra. Our men flee the field of battle. This is a shameful display. Tak. Our men flee the field of battle. Sakra. This is a shameful display. Sakra. Kolik jich zůstalo? Úplně nic. Kdybych to generál sejmul dřív. A kdyby, na to se nehraje. Kolik mají killů ti peltasti? 139 killů, no. To ti to tady jako vyhráli brutálně. A naše taky jako dobře, jo. Zůstalo úplně nic z té armády. O jeden oddíl těch peltastů, kdyby bylo míň, tak... Nebo jeden oddíl hoplitů, kdyby bylo míň, tak je to naše. Kruci, meštve. Okej, okay. Jdeme to zabrat znova. Takže s tím ještě budeme chvilku šaškovat, to tak vypadá. Tak, výborně, schopnosti, hlouposti. Tak, vy se tady dostanete na dva tahy. Tahle jednotka umírá. Posadka města umírá taky. Co diplomacie? Tak, tady tyhle jsou relativně v pohodě. Tomuhle já nemůžu dát dárek, proč? Proč nemůžu tady s tímhle s tím bojovat? Provokovat, no to víš, že jo. Máme 15% riziko oddělení a riziko vzpoury. 15%, to znamená 15x ze 100 se nám vzbouří tady něco. Patnáctkrát ze 100, hej.
Tak, mají 16, takže ne, že by nám to jako pomohlo. Ale něco málo jsme dostali. Tak, hned to zaber zpátky. To jako se vůbec nebudeme ptát, jestli jo, nebo ne, nebo co, nebo kdo. Jenom to zaberem. Možná tady zůstane. No, zbourali nám naše budovy. Tak jo, co my tady chceme? Tohle. Co tady bylo? Můžeme udělat výrobce Anfor. Nebo to si necháme jako sedmičku? Jo, to si necháme jako sedmičku. Tak. Teď. Jo, a borec to tady je schopný zabrat schodu posadkou. No. Ty bychom potřebovali možná trošku oslabit. Když tady umřou, tak mi to zase tolik vadit nebude. Furiu Licinie chci. Nerva anebo Verus? Verus? Nerva. Nerva má větší vliv, takže když umře, tak... Jo, počkej, zpět. Dáme obnovit odkaz, ať nemáme zbytečně moc armad. A hlavně, ať se nám ty armady levelujou. Tak. Úplně vybrakované žoldácké ty jednotky. Jakože úplně. Tak na tohle to jsem zvědavý. Na tohle to a ještě na něco jiného, ale... Jo, ještě chceme... Agentos level, tady si dáme... Co my si dáme? A to si dáme, proč ne? Tak jo, tisícinu má level, to je něco pěkného? Nevím, že by tady byla nějaká... Romulův hněv nezní špatně. Jo, jenomže Romulův hněv je to podobné jako tady toto. Akorát, že lepší. Ale my si vylepšíme poškození zbraní těžké jednotky, těžké pěchotní. Jo, my si vylepšíme těžkou pěchotu. Dost mě tady limituje ten 10. level, člověk nedokáže vyzobat všechny dobrutky, co by chtěl. Tak, tady je docela už jako darda armáda. Ale zase by to nemělo by takové téma. Tak. Jo, no takže tady bude ještě něco dalšího. Tady to vypadá? Jo, tíhle z tí dokázali se... Toto... Ja sakra, haha, doufám, že tam nevznikne hnedka slám v příštím kole. Takže se mi to nevzbouří, jo, je toho tady moc. Co se může podělat? Nemůžu říct, že bych z toho byl úplně dvakrát odvařený. Tak jo. Máme si ještě jeden tah, ale další bitvu už dělat nebudu. Ne, promiň, měl jsi šanci, chlapče ze Syrakus. Jo, jdou po nás. Takže já si to tady savenu. A zkusíme to ubránit s dvěma jednotkama.
Teoreticky, když na nás všichni naběhnou a my je skřípneme, tak by to mohlo klapnout, ale těžko říct. Každopádně, díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase, čau.